Možná to znáš taky. Medituješ, mindfulnessuješ, v přítomnosti sleduješ a vnímáš, co se v tobě odehrává. Emoce, pocity, myšlenky, příběhy, prožitky, bolest, chaos, trauma, stres, úzkost. A seš s tím v přítomnosti, sleduješ to bez posuzování, hodnocení, tak jak to postupně k tobě přichází a zase odchází. Stejně jako mraky na obloze. A čím pravidelněji a čím častěji to trénuješ, tím více si začínáš myslet, že máš svoji mysl pod kontrolou. Jenže pravda je trošku někde jinde. Já to znám taky. Taky jsem si tím prošel, když jsem před mnoha lety začínal s mindfulnessem, s meditacemi a mnoho mých klientů za poslední roky taky, se kterými jsem tady tohle téma řešil. Pojďme si to rozebrat, jak to funguje na jednotlivém schématu, které jsme si zde připravili. V podstatě jde úplně o jednoduchý koncept. Pokud člověk se učí sledovat v přítomnosti svoje myšlenky, emoce, pocity, všechno ty prožitky, které tam jsou, tak se učí si vytvářet určitý distanc. To znamená, učí se sledovat to z nějakého povzdálí. Já jsem se naučil to tak dobře natrénovat, že jsem vždycky byl od toho jakoby odpojený a začal jsem to vnímat z nějaké jakoby vzdálenosti, z nějakého nadhledu, z nějakého poodstupu. Byl jsem v té fázi toho vědomého pozorovatele a naučil jsem se ty emoce, prožitky, příběhy, pocity, bolesti od sebe v podstatě oddělovat. To znamená oddělovat je od sebe, oddělovat je postupně od toho vědomí a koukat na ně, sledovat je a čekat, až to postupně jakoby odezní, až to projde. Myslel jsem si, že to prochází skrz mě. Ale ve skutečnosti to tak nebylo, protože jsem se naučil od toho distancovat a tím pádem, když jsem byl od toho oddělený, tak jsem nebyl s tím v kontaktu. A když člověk není v kontaktu s těma emocema, prožitkama, pocitama, stresem, tak tím pádem je nemůže prožít. Nemůže to uvolnit, nemůže to zpracovat, nemůže dokončit ty stresové cykly a ty reakce. A tím pádem, co se neuvolní, nespracuje, nedokončí, neprožije, tak se automaticky potlačí. A to je ten největší problém, protože náš mozek, náš nervový systém se učí na základě prožitku, na základě zkušeností. A pokud já jsem se naučil, a většina lidí se naučí vytvářet ten poodstup toho vědomého pozorovatele a sledovat to zpovzdálí, tak mozek a nervový systém se naučí jedno. Že je bezpečné vytvořit si to oddělení, ten odstup a tamto z té bezpečné vzdálenosti sledovat. To je bezpečné. Ale jakmile člověk získá kontakt s tou emocí, s tou bolestí, s tím prožitkem, který není zpracovaný, který potřebuje zpracovat a dostane se do toho, že by to měl prožít, tak v tu chvíli přichází nepříjemné emoce, pocity, stres, protože mozek se naučí, že být s tím v kontaktu není bezpečné. Není bezpečné emoce prožívat a tím pádem na ně reaguje jako na hrozbu a vytváří stresovou reakci. A díky tomu postupně se vytváří ten distanc, neboli disociace. To znamená, že člověk se učí postupně se od těch emocí odpojovat, oddělovat, je víc odtupělej a postupně ho nervový systém prochází do toho zamrznutí. A stav zamrznutí bývá hodně podobný a zaměňovatelný právě se stavem toho klidu. To jsou dva stavy nervového systému, které si mnoho lidí zaměňuje. Já jsem si to taky dlouhé roky zaměňoval a myslel jsem si, že se dostávám konečně do skutečného klidu, protože v první fázi těch meditací, mindfulness, dechových technik a dalších metod, které jsem dělal, tak jsem začal být trošku více nervóznější, napjatější, podražděnější, impulzivnější, víc v stresu, občas nějaká úzkost. Všude se psalo, všichni říkali, vydrž, pokračuj dál, ono to postupně odezní a všechno bude fajn. A ano, měli sakra pravdu. Stalo se to, ale ve skutečnosti to nebylo proto, že bych to zpracoval, uvolnil, ale protože jsem to potlačoval tak dlouho a můj mozek, můj nervový systém se mě naučil od toho jakoby velmi dobře odpojit, disociovat, že jsem s tím nakonec nebyl v kontaktu a tím pádem už jsem jakoby neměl potřebu jako na to reagovat, už jsem necítil ty emoce, ty bolesti, ty prožitky, už začaly postupně se potlačovat daleko hlouběji a najednou začaly přicházet takový ten stav v první fázi, který jsem identifikoval jako úlevu, jako klid, jako konečně jsem si řekl, jo super, ono to konečně začíná fungovat. Ale ve skutečnosti to jenom můj mozek a nervový systém mě od toho postupně disocioval, otupoval, odpojoval a já jsem se dostával do postupně hlubších fází toho zamrznutí, které jsem mylně na začátku identifikoval jako klid. Protože
když jsem prožíval fakt několik měsíců, klidně i asi rok a půl intenzivnější období neustále úzkosti, stres, jo, impulzivita, podrážděnost, napětí. A pak postupně se to začalo jako snižovat, ta citlivost na ty emoce, protože nervový systém je předtím vlastně chránil od toho zamrznutí. Tak jsem začal být jako klidnější v podstatě, protože najednou už ty emoce nebyly tak intenzivní, byly vzdálené, bylo tam větší prostor pro nějaké prázdnotu. A já jsem si myslel, že to je konečně ten výchozí stav. Až po nějaké delší době jsem si začal uvědomovat, to už fakt potom bylo po několika letech, jsem si začal uvědomovat, že něco je špatně. Protože najednou jsem nebyl v kontaktu s emocema, s tělem, moc jsem nic necítil, nevnímal. Najednou jsem si začal uvědomovat, že už necítím teplo na hrudi, husí kůži, mravenčení, jo, motýlky v břiše, takové ty běžné projevy. Začala se postupně vytrácet chuť do života, chuť něco dělat, tvořit, chuť prostě nějaký smysl života, nějaká vnější motivace, teda vnitřní motivace. A byl jsem takový více unavenější, otupělejší, odpojenější, jak kdybych svět začal vnímat skrz nějakou mlhu v podstatě. Jo. Taková až apatie, ztráta chuti do života a podobně. A teprve potom jsem začal s tím pracovat úplně jinak. Takže opravdu je důležité si uvědomit, jak to v té praxi funguje, protože pokud člověk je odpojený neboli oddělený od těch emocí, jo, vytváří si ten bezpečný prostor v té vzdálenosti, tak s tím postupně ztrácí kontakt a tím pádem to nemůže uvolnit, prožít, zpracovat, dokončit a dochází k potlačení. A zároveň, aby se člověk jako správně zreguloval a naučil se s emocema pracovat a dostal se konečně do toho zdravého, zregulovaného stavu, kde člověk neprožívá úzkost, deprese, není úzkostlivý, negativní myšlenky, katastrofické scénáře a podobně, tak je potřeba, aby to všechno vynesl na povrch, uvolnil, zpracoval, dokončil, ale záměrně potom je právě tam ten začervaný kruh, což je problém, protože člověk se učí od toho odpojit, disociuje, to se potlačí a pokud vlastně takhle to dělá pravidelně, tak se dokáže ty emoce jdou víc jako hlouběji, do hloubky potlačené, udusané někde tam do těch hlubších vrstev, ale ty potřebuješ právě opak je dostat na povrch, spojit se s nimi a pak se s nimi naučit správně pracovat. Takže tady tento začarovaný kruh v podstatě je dost nebezpečný a největší jako nebezpečí tady tohodle mindfulness a meditace, pokud k tomu člověk přistupuje tady tímto způsobem. A říkám to proto, protože jako prošel jsem si tím a mnoho mých klientů a všichni bychom dali ruku do ohně za to, že to neskutečně dobře funguje na začátku, protože to je ten problém celého tady tohoto tématu, protože v tu chvíli, jak říkám, člověk medituje, dýchá, používá sklidňovací techniky, jo, mindfulness a postupně, čím déle to praktikuje, čím více, tak se začne dostávat do takového klidnějšího stavu, začne si fakt myslet, že to funguje. A já jsem v tu chvíli si říkal, jak konečně jsem se někde posunul, jak konečně se můj život začne radikálně měnit, ale po dalším roce 2 jsem zjistil, že jsem ještě ve větších sračkách, než jsem byl dřív.